Mezi Císařským ostrovem a Trojou vzniká nová lávka. Aktuálně zde odborníci dokončili její základy i všech pět pilířů. To, co vidíme, tak je to úroveň pilíře, který už vlastně je ve finální poloze. Nahoře jsou čepy a na tom bude vlastní nosná konstrukce lávky. To znamená, že když si představíme ty pilíře, tak ještě zhruba, já nevím, 2 metry nad tím bude třeba finální úroveň zábradlí trojské lávky. Já jsem rád, že tedy skutečně do Vánoc bychom tady měli mít novou 250 metrů dlouhou a 4 metry širokou lávku. Ta nová lávka bude tedy nejenom pro pěší, bude i pro lidi, co jezdí na kole nebo na kolečkových bruslích, a když by to bylo potřeba, tak po ní může projet i záchranka. Celkové náklady jsou 130 milionů korun. Ta lávka bude výš, ve většině toho prostoru bude splňovat tu protipovodňovou normu a zároveň ta lávka bude širší než ta předešlá. Stavba nahradí původní lávku, která se zřítila 2. prosince v roce 2017. Při nehodě byly tehdy zraněni 4 lidé, z toho 2 těžce. Případ stále vyšetřuje policie. Vedení města nyní ujišťuje, že se nic podobného v případě nové lávky opakovat nebude. Lávka je z úplně jiné konstrukce, už to není předpjatá konstrukce. Je tam jeden hlavní ocelový nosník. Ten ocelový nosník je tvořen takovou trubkou a je tam ta lávka je speciálně dělaná, aby byla snadno kontrolovatelná, zda nedochází někde ke korozi. Takže například uvnitř té trubky bude přetlakovaná uvnitř ta trubka, takže se do ní nedostane žádná vlhkost a tím pádem nebude reznout na žádných těch místech, které bychom neviděli. Odborníci předají po dokončení stavby hlavnímu městu návod na údržbu lávky. Některé její části budou z nerezové oceli, naopak povrch pro pěší bude z tvrdého dřeva a zobe. Natálie Forsterová, Televize Praha.